Channel switched. Víš, Tak jednu chvíli nám tady nadáváš, jaký jsme svině, že jsme ti kýkli bez důvodu, a teďka jsme ti udělali tu laskavost, jo? Dobrý, no. ale mohli jste mi to říct? Mohli jste Ježíš, mi nebyl říct? tu prostě se pět lidí se shodlo na tom, že prostě poletíš, že nejseš přínos. Máčko. Mhm. A proč jsem se neschodl i já? Protože ty jsi ve vedení už nebyl. Byl. On byl totiž Gumko, víš. No, ale v té době, když jsme tě kikovali, už ve vedení nebyl, byl Tak jo. zabanovaný. Co byste dělali, kdyby Phoenix byl v pořád Gumko, taky byste se A shodli, abyste mě kikli? Počkejte, pičovina, teď Nikola dostal ty vole ban asi o 15 minut dřív jak já, tak co to je ty vole? Když my jsme ho kikovali, když si pak dělal toho druida, ty. Netuším. Pičovina. Nezájem, nevadíme to. Ne, prostě už byl zabanovaný a tu gumku už měl Noxes. A on si řekl, Inoverismo, a najednou prostě tam 5 lidí padlo na něj slovo prostě, že má za 80 čertě. Jenom 5 lidí, já myslím, že to bude trošku víc, no, nevadí. Ne, 5 lidí ve vedení, prostě vedení se shodlo, už když prostě nemáš s tím co dát. Jo, když chceš tak vědět, kolik mě je, tak já se zeptám první tebe, kolik je tobě. 15. No, a mě je 17. No, Co mi na to teď řekneš? rozumáš, že když ti byly 3 roky, tak to ti na to řekne. Co jiného ti na to mám říct? Ach, až budeš žít v tom městě, kde já, tak poznáš teprve. Dobrý, no. Máme to Emineme. No, tady bys si takové dlouhé řeči nemohl mít. Je krátká a plynulá. Tak o tom jsem se bavil s Lety, vole, na tohle to tvý, já jsem z Ostravy už tady půlka lidí alergická. No vidíš, tak máš problém? No jako jo, celkem s tím mám problém, proto nemusíš No vidíš. Tak se stav za mnou, ne? A ten problém můžeme vyřešit nějak. Počkej, jako já nemám důvod se to stavit. Jestli mě chceš tam dopustit, nebo tak něco, tak sorry, nemám zájem. Sorry, ale jako tuhle radosti neudělám, protože gay fakt nejsem. Aha, to je teda úžasně. Bude to slavný. Na to si vem třeba někoho z Gildy, ale sorry, ne fakt ne. To ne, to prostě tady nadáváš jiným lidem, za to, Jasně. že si prostě dělají Viděl jsem jenom takový pop na zuklým, jo, takže tady nezatahuje ještě ostatní, jo. No, dobrý. Tak chceš teda uznat, že prostě jsi na 13 letého kluka začal otvírat hubu a začal Jestli chceš, otevřu si hubu aj na tebe. Tak pojďme. Já si to rád poslechnu, mi řekneš. Tak jako já rád No, taky pojď. poslouchám, no pojď, ne? Hej, není to trošku zbytečný dohled, Já si na to Ne, není vole byl slavný. Já jsem ti prostě přišel říct, že jsi jako v tomhle tom ohledu fakt teda... A tak proč jsi chtěl čekat na Lotyho? On měl vyhrát vůči tobě. Ale Ne, Dukan, když tu nebyl ten Nikol, no prostě Župan, když tu nebyl, tak ale jo, ty to říkal, nerozumím, že taky i mi ty to něco vadilo potkat ho tu. do Já píči. nevím, já prostě nemám na tom, jako jo, dobře, běž do Jestli prdele, máš ale- s tím nějaký problém, zajdi si za GMkem, ne? On ti z radosti pomůže. Jestli já si žijem, ten zase, ty to dáš čemka, ty. Co ty? Ach je. Jo, prý taháš no, co ty? GMka. Jako, hele, Nikuška, já nevím, co si pod tím představuješ, ale prostě ty dojdeš ke 13 letýmu klukovi, začneš mu nadávat tady Teď mu bude za to, že on... 15, ježíš. No, Já nevím, jasně, co má že furt byl s 13, asi je miluje, no. Dál. Jo. Ty debil. Nevím, kdo nám to říkal, ty vole. Šamas, myslím, že Bzukli mu bude někdy. Teďka Zukli mu říkal, bude že mu bude 15. 15, no. Ale ne. To vám určitě říkal pravdu. Ale jo, říkal ne, že to, že je mladší, jak Bzukli říkal. A že mu bude 15 někdy v lednu a Bzukli mu někdy teďka. Takže z něj nedělejte taký dítě, jaký je. Ale i tak, ale fakt, třeba takový Nikuška. To já to nepochopím, on si otvírá na někoho hubu, přitom ten Bzukli má 4krát tak větší právo s ty Kingslayery dělat. On
Jo, Ne, má, vždyť protože ne. on tu s váma už hraje nějakou dobu. Ne, to je o tom, že on tu s náma, sakra, to není o tom, že on tu s náma hraje díl než ty. To je spíš o to, že když jemu toho Kingslayera uděláme, tak on o něj jen tak nepřijde, ne? Že se nechá zabanovat, že se nechá udělat tamto a tamto. Ježíš, vás sere jenom ten ze strany Kingslayer. No, to možná. No,